Jasper byl maličký, když přišel o rodiče. Válka mu vzala všechno. Domov, rodinu i pocit bezpečí. Zůstali mu jen babička a děda. Žili v malém domě v tiché části Amsterdamu, nedaleko kanálu, po kterém se ráno proháněly první lodě. Ve stejné ulici, kousek od nich, stál známý dům, kde se za války ukrývala Anna Franková, dívka o pár let starší než Jasper. Její osud ho vždy dojímal. Často, když šel kolem, se zastavil a dlouho hleděl do oken. Nemohl pochopit, proč musela zemřít. Vždyť to byla jen malá holka, opakoval s úzkostí ve tváři. Nikomu přece neublížila. Dědeček, bývalý námořník a kapitán, se nad jeho otázkami jen těžce zamýšlel. Byl to drsný muž, ale pro Jaspera měl vždy pochopení. Svět není vždy spravedlivý, chlapče, řekl jednoho večera, když Jasper přinesl domů útlý sešit s názvem Deník Anne Frank. Někdy ti nejlepší odejdou, zatímco ti nejhorší zůstanou. Ale pamatuj si to, co udělala, žije dál. Po smrti Jasperových rodičů se snažili vést co nejnormálnější život. Babička se starala o domácnost, vařila Jasperovi jeho oblíbené palačinky, zatímco dědeček pracoval jako správce v místním přístavu. Jasper trávil dlouhé hodiny kreslením u stolu a vzpomínal na příběhy, které mu dědeček vyprávěl o dalekých zemích, kde kdysi sloužil. Babička zemřela a prázdno, které po sobě zanechala, bylo nesnesitelné. Dědeček se uzavřel do sebe a Jasperovi najednou připadal jako cizí člověk. Jednoho podzimního večera, když si spolu sedli ke stolu, dědeček poprvé navrhl, že by se mohli odstěhovat. Tady už nic není, Jasper, řekl klidně. Odplujme do Buenos Aires. Mám tam pár známých, kteří by nám mohli pomoct. Možná tam na nás čeká nový začátek. Jasper přikývl. I jemu připadalo, že Amsterdam, kdysi tak známý a klidný, se po smrti babičky změnil. Dům Anne Frank měl s pohledem upřeným dolů. Teď už věděl, že nic není věčné. Ani ti, kdo si to zaslouží nejvíc. Cesta lodí trvala dlouhé týdny. Jasper byl fascinovaný lodí, jejím dřevěným trupem a nekonečným šuměním moře. Posádka si ho oblíbila. Byli to tvrdí, ale přátelští muži. A Jasperovi připomínali jeho dědečka z dob, kdy sloužil na válečných lodích. Mezi cestujícími si však všiml jednoho muže, který ho znepokojoval. Byl vysoký, s ostrými rysy a výrazným orlým nosem, který mu dodával nepřátelský výraz. Jeho oči se mihotaly po ostatních, ale nikdy se do žádných opravdu nezadíval. Působil nadřazeně, nevšímavě, jako by si každého jen opovržlivě prohlédl. Jasper si všiml, že když kolem procházejí námořníci, vždy se jim úzkostlivě vyhýbá. První noc na lodi proběhla v klidu. Ale druhou noc se něco změnilo. Jasper se probudil náhlým výkřikem. Muž, kterého viděl na palubě, pobíhal mezi kajutami a křičel, že slyší plakat dítě. Vpadl do kajuty kapitána, probudil posádku a vyžadoval, aby dítě, které tak křičí, umlčeli.
Ale kromě Jaspera na palubě přeci jiné děti nebyly. Nikdo nechápal, co ten muž vlastně slyší. Další noc se situace opakovala, jen s větší intenzitou. Muž vtrhl do Jasperovy kajuty a s hrůzným výrazem mu zakázal, aby přestal křičet jako dítě. Dědeček muže okřikl. Můj vnuk přece není žádné malé dítě a nepláče. Muž se roztřásl. Jeho oči zapadly ještě hlouběji do bledé tváře. A pak odešel bez jediného slova. Každou noc se vracel k pláči, který ho děsil až k šílenství. Nemohl spát, nemohl jíst. Vypadalo to, že něco ho tíží jako balvan, jako stín, který nemůže se třást. Každou noc se plížil po palubě, zatímco vlny šeptaly své temné písně. Viděli, jak s každým dnem upadá do hlubšího zoufalství. Na jeho rukách se objevily škrábance, které si způsobil sám. Tvář se mu stahovala do bolestných grimas a oči měl zarudlé, obklopené černými kruhy, jako by se z něj stával jen stín. Děti, šeptal jednou Jasperovi, když ho uviděl na palubě. Já jen dával rozkazy, oni poslouchali. Dědeček zatáhl Jaspera zpět do kajuty a mužův hlas ještě dlouho zněl, i když loď šuměla tichými vlnami. Během plavby se mužovo šílenství prohlubovalo. Pobíhal mezi palubami, hrval si vlasy a s hrůzou volal, že děti jsou zde, že je cítí. Jejich malé ruce svírají jeho srdce a on nemůže dýchat. Nechte mě být! Křičel jednou v noci, nechte mě, běžte pryč! Jednoho dne, když se bouře přibližovala k lodi, z něj zůstala už jen troska. Vyčerpaný a zlomený muž stanul na palubě, vzhlédl k obloze, na které blikaly první blesky. S výkřikem, který se nesl jako ozvěna přes celý oceán, se vrhl do vln. Kapitán a posádka se ho pokusili zachránit. Ale moře si ho vzalo. Jeho tělo navždy pohltily vlny. Když loď zakotvila v Buenos Aires, námořníci vykládali náklad. Jasper si všiml velké bedny, která při pohybu vydávala zvláštní zvuky. Plačtivé zvuky. Přitiskl se k dědečkovi a s hrůzou se ho zeptal, co v bedně je. To jsou jen panenky, Jaspere, řekl kapitán jemně. Panenky, které pláčou, když se pohnou. Jsou to jen hračky. V Americe jsou velmi oblíbené. O několik dní později Jasper a dědeček zaslechli, že muž, který se ztratil v moři, byl bývalý dozorce z koncentračního tábora. Člověk, který bez váhání posílal nevinné na smrt do plynových komor, a to včetně dětí. Dědeček pokyvoval hlavou. Některým se jejich činy vrátí, i když se plaví přes celý oceán. Stíny si je najdou.